vítejte u nového videa. Zdravím vás a můžeme se zahrát tady se zahrajeme Let's Go v Robloxu. Vlastně není fake, jo, tady to hra. To real. Jak vidíte, tady není žádný mod. Nejsem a rychle se zlepšuju, jo, jenom díky těmhle coinům a dalším blbostem. A nikdo mi nepomáhal. Jestli byste chtěli, tak já bych vám poslal nějakého peta, když nemám moc petů, no. Ale mám skoro žádný milionový pety. Nemám jenom tolik. Nic nemám. Já mám jenom 5 milionových petů. Já jsem špatný. I když říkáte si, no, tak kde beru jako ty dobrý poušny, jo. Já prostě nějak získávám, já nevím jak. Nějaký získávám. Aha, dneska bych to viděl vlastně, že půjdu do training báze. No, takže jdeme do training báze. A můj master level je docela dobrý. Na nějakých věcech, ale je taky úplně špatný. Můj master level. To jsem začal takový ještě začátečník. Víte, prostě takový slaboučký peťočková. Ten mám 25. Potom tady mám ještě tady 31, protože fakt ničím breakable. Občas jsem se zaloupil. No, tak jdeme se podívat. A něco. Dal bych něco z inventáře. Asi tady to stojí 600, mám to za 555. No, training plaza je docela dobrá, jo. Dá se jako... Fuj. Vaše, jak se máte vůbec? Vůbec jsem se vás nezeptal. Tak jak se máte?
No. Osm z 12. Hej, toho, kdo má vypad go, tak napiš do komentu, kámo. Já jsem se na to zvyk. Úplně lehce. Ještě tady najdu někde elixir. Felixir. Jo, a promiň, omlouvám se, že se mi to tak sekáhlo, ale prostě tady se mi to seká. V trénink pauzách se mi to furt seká, nevím proč. Jo, double click pro profilu, už mě to štve. To věděl, že tam něco bude. Já bych sem dal něco. Bral jsem šetřit na God Potion. Kámo, co by teď stálo 215 věcí. $, teda. Drží nás na trochu pevně. Ale teď dávám. Tak. Jak dávám tajto. Fakt, jak to dávám tajto, nebo aspoň tajto. Tak posledních 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Neměli? Vlastně měli by koupit něco dřív. Abych já tam zůstal. A je mi jedno, jestli na to neměli. Když se prodávají tak drahé věci, tak určitě neměli.
koupil a game maneta. To je jedno. A to věděl, že najdu dneska, jak kdybych našel dneska aspoň 30, byl bych moc šťastný. Oh shit. Já chci najít 30. Kámo, mám 30. Takže štěstí zvýšeno. Jo. A jdu něco na farmu, nějaký koníky. Jduji. Jsem rychle, protože... Jo, mám prej několikrát různou vending machine, což vím, co je. 6krát. A máme 55. level. Jsem to chtěl dát skoro na konci videa, ale ne. Prostě to je tady a to. Kámo, já věděl, že tady někdo je. Teda ne nikdo. Něco je. O, 35. To už je tak, dobrá. Kámo, co se děje? Jo, to mám za chvilku, kámo, všechno. Tohle všechno. Přestaň skákat. Ještě párka to skočí a přestávám. Kámo, chci, aby byl tady aspoň komet. To trochu každý. Už mě už to nebaví. Jupi, mám level 60, teda krát 60 coinů. To bude ještě lehčí vydělat. Aha. Vyděláno 10 miliard. Už by to chtělo nové XP level. I to jdou to 16 farinů. Komu to mám hnát, komu 200, komu hnát, komu už to mám splněné. 15 000 za jeden break, komu toho mega. Hoši, co jste dneska dělali? A nebudu se ptát, co děláte, protože byste mi napsali v komentáři idiot, koukáme na tvoje video. Jasný. Co budete dělat? Já nic. No vlastně budu něco dělat, já budu dokončovat video a budu editovat. To už budu. Ještě škola, ty pičo.
Ten, kdo má rád školu, je psychopat, kamo. Kamo, já mám rád trošičku jako školu, jenom trošičku, ale kdyby tam chtěl někdo ještě bez víkendu. Kamo, to by musel být takový šprt. Kamo. To by musel být takový šprt, kamo. Ale tak já tam chodím kvůli do školy, kvůli vlastně kamarádům, výhrám a ničem jiném. Takže jenom 3 důvody mám, proč chodím do školy. Ale jinak učení je taky, ale jo, matematika, tělák a čeština, ne. Matematika a tělák a hudobka, protože se tam můžeme vybrat jako písničku Pustilča. A já bych chtěl, aby D malé I a na to I. Tvrdé I. Na konci. Diamanty. Ale postavte žádný ten čin. Se spočíme. A to prostě někdo jiný. Samozřejmě. Vyslechni tam. Hoši. Hej, počkejte. Já jsem úplně jelebán. Já udělám nejvíc chytrou věc světa, jo. Vidíte? Teďka bum, bac. A teďka mám tajto. A ještě kdybych si dal God Potion. Hej, to by mi podle normální jasný huge, kamo. Si děláš prdel. Kamo! Já jsem do toho dal 3 poušny. Nebo 4. Kamo, já jsem dal Instant Lucky, Gold Potion, Rainbow Potion a potom Inferno Potion. A hovno vypadá, vole. To 30 tak vypadá skoro furt, vole. Nic jiného mě nemohl potkat. Držím vás o trochu pevněji, než držím. Asi vysvětláte mi proč? Proč? Mám tak pomalý internet. Vy si můžete říkat, že mám rychle, jo, ale proti mým kámošům, kteří mají 200 milionů XPček, jo, nebo co, jak se to říká, FPSek. Kamo, já mám úplně 1 FPS při flonku, nebo něco to je. Já jsem jenom Robloxový hráč, Minecraftový hráč a brávkový hráč, kamo, já se držím klasiky. Občas zahraju si nějakou hru, jo, ale to je jako vzácný mě vidět hrát jinak hry než tady ty Minecraft, Roblox a ještě to brávko. Jo, víte, proč mi nejde říkat, dobře hři? Tak já vám to řeknu, jo? Řeknu. Vlastně protože já jsem lidavec. Takže nic no. Kámo 20 minut a udělám to na 2 díly, jo. 10, jo.
asi. Tak čau, zdravím. Tak ještě vás zdravím, jo. Ty, kteří jsem třeba jenom šli koukat na konec a na druhý díl. A zdravím vás. Zdravím. Já příště udělám speciál. Na 40 bude reakční kanál. Já už vám to říkám, za 40 odběratelů bude reakční kanál Marek Reakce. Bude takový panák zelený. Tak jo, tak čau.